skutečné výdaje nebo výdaje paušálem. Nejlépe to zjistíte, když si celý rok budete schovávat doklady za nákup, účtenky a faktury. Pak je zaúčtujete a vyhodnotíte, jaká částka je vyšší, jestli skutečné výdaje nebo procento, které si podle vašeho podnikání můžete uplatnit. V případě, že prodáváte zboží, s největší pravděpodobností pro vás bude výhodnější dávat skutečné výdaje, a pokud poskytujete služby a neměli jste nějaké větší investice, bude pro vás pravděpodobně výhodnější uplatnit výdaje paušálem. V roce, ve kterém se rozhodnete ke změně uplatňování výdajů, je třeba toto zohlednit v daňovém přiznání. K tomu využijete položky snižující a zvyšující hospodářský výsledek nebo rozdíl mezi příjmy a výdaji.